Ahoj, děti! Na straně nadepsané 10, prázdný kruh, pokračujeme třetím cvičením, které jsme v této učebnici dělali už několikrát, tak si myslím, že ho samostatně zvládnete. Prosím, přerušte video, vyřešte, no a potom video opět zapněte a porovnáme řešení. Přeji vám hodně štěstí! Tak, hotovo. Co jste udělali na začátku? No, připomínám to vždycky, ale pro jistotu. Přečetli zadání, ano. Prohlížej, nakresli, počítej a napiš. Tak, jste prohlíželi obrázek zimní krajiny někde za městem. No a našli jste tady ještě zadání vpravo. Nejdřív jste hledali kruhy, které jste měli znázorňovat nebo obtahovat červeně. Prohlédli jste si obrázek, tady ta sněhová koule, tak tady je červená, tady, ne že je červená, ale je kruh, obtáhneme ji červeně, no a tady někdo staví sněhuláka, tohle bude co asi hlava, a tady prostřední koule, a ta největší koule je také na tomto obrázku kruh. Takže jste doplnili. Že kruhů, jestli se nepletu, je pět. A napsali jste číslo pět. No a my se podíváme na celkové řešení. No, to je trošku nějaké větší, tak to trochu zmenšíme. Ano, jeden, dva, tři, čtyři, pět kruhů. Jak to bylo se čtverci, které jste měli zvýrazňovat žlutě, tak čtverce byly pouze okna v tomto panelovém domě. 3 a 3 a 3, 9, výborně. Obdelníky, někdy větší, někdy menší, někdy na výšku, někdy na šířku. 1, 2, 3, 4, tady a tady 6, takže 4 a 6 rovná se 10. No a trojuhelníky, tady štíty v těch chaloupkách tři. Našli jste to taky tak? Bezvadný. Tak to mám moc velkou radost a co mě tak napadá, že byste si mohli nakreslit nějaký obrázek, který by se skládal z kruhů, čtverců, obdelníků a trojuhelníků a můžete ho někomu nechat hledat ty jednotlivé geometrické tvary.